Druhý zápas dnešního hracího dne je tady. Inside Games se nám znovu představí v naší Hitpoint Masters lize, a to proti týmu Globala. Vy vidíte, že první kolo už nám pomalu jistě začíná. Inside Games jsou změněnou sestavou proti prvnímu zápasu. Místo Garzena nastupuje EO a už hned si připisuje jeden kill, bude však vytradovaný a tým Global se teď ocitá v neúplně příjemné situaci. Miu je teď 1v2 proti němu Tomcase a Baštík, dva asi nejlepší hráči, můžeme říct, z toho prvního zápasu. Možná Max znamená, že měl ještě hodně dobrý výkon, ale Inside Games teď budou čelit položené bombě a ani jeden z hráčů nemá defuse kit. Miu si na to sám, možná teď, tak to zdarec, takhle se ukazuje, dámy a pánové, když hrajete poprvé, takovéhle lize, tohle je přesně to, jak se chceš ukázat. Skvělá práce, já jsem si říkal, najednou by možná, protože byl hodně nahitovaný, jednoho by si s sebou stáhl mohl, ale takovou krásnou jedničku, kterou tam poslal hned tomu prvnímu hráči, který měl 100 HP, skvělá práce od Mia. Moc dobře zahraný, no a tým Global může jít do vedení tady na Newku 1-0. My uvidíme dvě AKčka, dvě UMPčka na straně právě tohoto celku, na druhé straně je to Force, pochopitelný Force. Tam jsme mohli vidět rozbít ventu a pravděpodobně bude právě změněný hráč pušovat tím secretem, byl to Bastík. Pěkná hlava, málem přišla i ta druhá, Mio vynechal polovinu životu, Max vrací úder, silný Deagle, posílá právě Lukase k zemi, teď ale Ziorec vrací. No a uvidíme, co tady Promet společně s Porgusem připraví. No, teď se tady ještě Promet snažil dostat do venty, to se mu podařilo, zabíjí Maxe, 2v3 situace. A uvidíme, si připíše i ten další kill. Promet jakožto kapitán týmu Global ještě hrdě čelí zbytku hráčů Inside Games, ale nakonec padá, to 1v2 situaci nezískala IG. Tak vyhrávají ten force buy. Škoda, že nezachránili to AKčko, přeci jenom neměli tam od něj daleko, ale Inside Games, důležité pro ně je to, že okamžitě zastavují tedy TG. Vyrovnávají na 1-1 a Nuke i po všech těch rewardcích, kterými prošel, můžeme o něm jednoznačně prohlásit, že to je CT-sided. A tak ten hodně nepříjemný start, který tam tým Global nachystal, se nakonec nekoná. Víme tedy nakonec, že i tým Global nakonec nastupuje se svým náhradníkem. Je to tedy Porkus, který je veden v oficiální soupisce jako náhradník, který nastupuje, ale pojďme tedy sledovat teďka ten push na rampu. Je to tedy všech pět hráčů, kteří se utíkají. Nakonec je to Zio, který otevírá jako první. Je tady však Miu se svým tradem a tohle znovu nevypadá vůbec dobře pro tým Inside Games. Bomba bude položena na Bčkového sajtu a my budeme svědky retakeu. Lukas v tuhle chvíli posílá Maxe k zemi, takže to zatím vypadá dobře, ten posplant. Bisík dokázal ale hned dva killy, dvě rychlé hlavy. Situace rázem se úplně přesunula právě lépe pro tým Inside Games. Bomba nám stále tiká, uvidíme, co tady Lojzo předvede. Lojzo, drž to, dává nula, dává krásnou druhá, třetí! Cože? Co to tam Lojzo poslal? No tak, tak tým Global zatím plný překvapení, jak v tom prvním kole, tak teď i v tom třetím. Tentokrát to nebyl Miu, ale postaral se o to Lojzo. Tohle nemohl vyhrát přece. To nemohl vyhrát. Fantastická práce tohoto 15-letého chlapce, opravdu. Takovým způsobem vyhrát 1v3, to se nevidí moc často. Lojzo byl ten, který nám na web poslal to vyjádření o týmu Global, kteří psali, že chtějí alespoň do té top 4 a pokud budou dále předvádět podobné playe, tak se jim to určitě povede. Tým Global, tak tedy Inside Games nepouští do vedení, naopak sami vedou 2-1 a čelí teď víceméně deku. Je tam jenom Deagle na Zioredovi, tam 5-7 na Eovi a Baštík teď tady půjde k zemi, počíhal si na něj Miu. Ten to tady dobře drží ze secretu, právě už je si moc dobře vědom toho, že Baštík takhle rád vytahuje, a nejenom na této mapě, už to konec konců Baštík jednou udělal, že takhle vytáhl ten secret, jednou mu to vyšlo, tentokrát už se ale na něj dobře počíhal. Tomcase tady byl teďka upálen. Byl to právě Lukasův Molotov, který se o něho postaral. Uvidíme, co tady Ziorec společně s Maxem předvedou. A to byla bomba, dámy a pánové, která padla právě na straně Miuja. Lukas to tady dobře čistí, Prometeu taky dává jeden dobrý kill.
Jo, poslední přeživší, jednu hlavu si připsal. Ale navíc už nesáhne. Tom Case v tuhle chvíli pravděpodobně si přemýšlí, jestli tam vůbec do toho nákupu dá, si ano. No my tady vidíme full buy round na obou dvou stranách. Na té straně Inside Games to není úplně tak růžový, vidíme tam dva famasy. A utility opravdu třeba u takového Tom Case nebo Štíka není úplně ideálně moc. Teď to tady zase krásně otevírají právě Mew s Lukasem. Tahle agresivní hra bez respektu klukům z Global hodně, hodně vychází. A jsem z ní upřímně velice příjemně překvapený. No ale bomba je položená, Inside Games teď se musí hodně rychle rozhodovat, jestli do toho retakeu vůbec půjdou. Vidíme Tom Case, který se snaží jít z Ačkového mainu. A je tady... Konec, je to kill, který přidává Lukas Perno a... V tuhle chvíli už to nevypadá, že by si na Tom Case mohl cokoliv udělat. Je to Promet, který jako poslední přidá tedy hřebíček do Rafa Inside Games v pátém kole a Global tak vedou 4-1. IG tak dostávají tak trochu flashback na vlastně tu první mapu na Mirage, také z začátku ztráceli. Nicméně, když vyhraješ Force Buy a pak sám proti jednomu prohraješ, tak to asi není zrovna nic ideálního na tvoji psychiku. No já jsem se konečně naučil, jak mám číst nick právě Miuxe. Myslím, že to je Mew, ale někdo mě tady v komentářích přesvědčil, že je to Mewx, takže díky, že jste se ozvali. No a uvidíme, co tady v dalším kole. Loizo, jak má bláznivý nick, tak má i bláznivý aim, protože opravdu, co tenhle kluk tady předvádí, to je zatím neuvěřitelný. Mewx se k němu přidává, byly to ostatně tyto dva střelci, který tady zatím nejvíc zatápí celku Inside Games, ale ejo, navrátilec, vrátil se zpátky opravdu v době, kdy ho tým nejvíc potřebuje. A snad se mu podaří tento nepříznivý stav ještě krásně otočit. No ale Inside Games tady hodně ztrácí i už za tu CT stranu a budou muset znovu doufat v nějaký obrovský comeback právě za T-čka. Ejo má tady tu hodně dobře vytaženou pozici a tady jak jinak než aby Max šel dozad, ale tentokrát z toho bude pouze jeden jediný kill. Tým Global si tohle včas pohlídali, to trade jeden za jednoho a v takové situaci to samozřejmě pro tým Global bude daleko, ale daleko lepší než Inside Games. Trojice Promet, Loizo a Mewx se tak tedy mohou snažit dostat na jeden ze dvou sajtů. Víme, že EO teďka přes Secret bude spěchat hodně rychle dolů, zatímco trojice jejich soupeřů už pomalu ale jistě probíhá na ten Bčkový sajt. Hitpoint.cz z Joret jde právě přes rampu. Dává pěknou hlavu na Prometa, který samozřejmě vůbec netušil, že se mu tam může někdo flankovat dozad, ale o této pozici už je samozřejmě jeho spoluhráči jsou obeznámení. Mewx společně s Loizou se budou snažit z Joreda stáhnout k zemi, z Jored by to klidně mohl i savenout. Vůbec bych mu to neměl za zlý v této situaci, o to víc, už mu to trvá celkem dlouho najít ten kill. No on samozřejmě tohle kolo nemůže vyhrát, to moc dobře ví, ale jemu s těmi hitpointy bude stačit utéct tam za červenou. Aby ho bomba nezabila, nakonec vypadá to, že půjde až právě ven. Mewx by s bombou ale umřít mohl. Takže však vypadá, že i on si stihne svůj život zachránit stejně jako Loizo a hlavně tým Global jde do vedení 5-1. A nevím, jestli Inside Games znovu třeba podcenili soupeře, nebo jestli tým Global jsou opravdu až tak dobří, ale trochu už na mě Inside Games působí... Odevzdaným stylem, řekněme? To jsem nechtěl říct, jako by spíš byli už možná trošku unavení. Přeci jenom ten zápas byl v hodně rychlém tempu. Hmm. A hlavně museli otáčet už jednou z 0-9. Otočili to na 16-14, všech na čest. Ale i tak, a IG asi za sebou už mají pěknou parci Counter-Strike a teď to bude hlavně na EOI, aby přinesl ten čerstvý vítr do jejich sestavy. Naopak tým Global, také samozřejmě nováček této soutěže, ale Tom Case, jeho to vůbec nezajímá, který vyhrává svůj vypařský duel venku proti Lukasovi. Vele důležitý opening, už to potřebovali jako sůl, Tom Case navíc nepřestává fragovat, dává kill na Purguse, dobrá práce od něho, hráči tým Global musí zvolit jinou stranu mapy a docela se jim to daří dobře, prošli Secretem až skoro dolů, Baštík už do tohoto kola nezasáhne, tak uvidíme, jak se to nakonec povede nebo nepovede týmu Global. 3v4 situace, bombu mají ve svých držení, teď tam ale někdo dostává hrozně nahitováno, byl to Promet, do kterého se nakonec právě postaral čerstvý EO. No ale rázem s toho máme hodně, hodně složitou situaci pro tým Global. Mewx s Loizou,
mají dost času, jak jsem zmínil, bombu mají na svých zádech, což je samozřejmě dobrá zpráva. Relativně mají i dva molotovy a právě hečka, kterým by si mohli otvírat ty sajty. Ale musí přijít nějaká rychlá hlava. Pokud Inside Games neudělají nějakou hloupou chybu, myslím si, že by si tohle okolo mohli postrážit, ale už tohle, že se jim podařilo, nebo že respektive nechali dojít na ten Bčkový site, nemuselo být úplně to nejlepší rozhodnutí, ale aspoň půjdou na retake. Možná to zase nebylo tak špatné, uvidíme, jak to tady Lojzo s Miuxem zahrají. Lojzo už tady měl jeden kill, nebo jeden clash tady měl neuvěřitelný. Miux tady upálil Maxe a zadržel i dalšího hráče, teď už se ale ví o pozici Lojzy. Lojzo, drž ten side, drž ho, dává pěkný kill na EA, Ziore to posílá k zemi instantně, Miux. Pravděpodobně by tohle hráči Inside Games mohli vědět, ale vůbec netuší. Miux to hraje zatím super. A navíc Ziore je strašně nahitovaný, tohle se mu nepodařilo ukočírat, tohle je full auto a tohle by si měl už Miux pohlídat. A taky že ano, 2v4 situace a jak tohle globálové vyhráli, to teda nechápu. Já si hlavně myslím, že Inside Games se úplně nepohodli v těch ventech. Když tam přiletěl ten molotov, tak Max šel hodně rychle dolů a vypadalo to, že hráči IG se snažili každý utíct nějakým směrem a zasekli se přesně uprostřed. Což samozřejmě celý ten retake zpomalilo a také trochu stížilo, vzhledem tomu, že z ničeho nic byli v situaci 2v3. A Lojzo to hodně dobře zahrál z toho sajtu. Samozřejmě pak Miux z té situaci 1v2 tak tady zazářil hlavně Inside Games, prohrávají už 1-6, to začíná být hodně velké manko z Joreta Baštík, ale každý po jednom killu a Profko s Miuxem jsou hodně nahitovaní. Tohle bude muset Promet asi hodně ještě zachraňovat, je totiž jediný, kdo má 100 životů, Miux má pouze 19, když má na sobě double kill. No tam škoda, že tam Porgus umřel, samozřejmě ta 5-7 je strašně silná, když vyběhnete a můžete opravdu v úvozovkách pustit full auto, tak to se hráčům Inside Games docela povedlo na výbornou. Promet tady jeden kill dál, ale na další už nedosáhl. 1v2 situace, Baštík je taky dost nahitovaný. Ale už jsme tady několikrát viděli, že tady Souče se tou dokáže občas roztočit. No a nakonec ani nebude potřeba, aby vytáhl něco z nějakého velkého kalibru. Posedal se o něj Ziore, takže Inside Games se vrací do zápasu. A podařilo se jim tak nějak pomalu se zastavit tým Global. A vrací se podobným způsobem jako na Miráži. Přeci jen tam také na začátku prohrávali 4-1, vyhráli Echo a poté jejich dominance byla opravdu neuvěřitelná na té mapě. Problém je v tom, že tým Global už má 6 kol za téčka. A to, připomínám, Porgus ještě nemá ani jeden kill. Takže tým Global, když to řekneme trochu pejorativně, ve 4 hráčích tady vede 6-2 za teroristy na Newku, což proti týmu Inside Games je velký úspěch. Už teď je to super, super výsledek. Kdyby takhle, nebo kdyby si nepřipsali žádný další kolo, bylo by to už teďka velice dobré skóre. Každopádně tým Global nehodlá přestat, nehodlá skončit. Jo, to tady dobře čistí společně s tom Casem. Uvidíme, co Miux dává jednu hlavu na Baštíka. Pardon. Dává hlavu na Baštíka, celé to posílá do situace 2v3, tohle ale Maxi pohlídá. Samozřejmě tohle nemohl Miux čekat. Musel si brát i záda. Poslední přeživší na straně týmu Global je Promet. Málem zabil toho Diffusera. Ale jeho pozice je známá, i když tam posílá takovouhle hlavu. Teď, kdyby se mu do toho smoku podařilo dát ten kill, tak by to možná ještě celé klačnul. Sympatická hlava, neúplně špatný play. A i tak se mě to, nebo ten force, to teko moc líbilo od týmu Global. Škoda, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, protože tohle to opravdu bylo o chloupek. Miux má 16 killů. Skutečně tým Global tady zatím působí hodně sympatickým dojmem, podobně jako tým Overwalk a já si troufnu říct, že ještě o něco lépe. Přece jenom vypadá to, že Aimeři to jsou opravdu skvělí a ten, na tenhle tým si určitě ještě můžeme hodně těšit téhle. To už začíná být takový pravda první, že skáču, ale ty mladí kluci prostě střílí hlava nehlava, to je neuvěřitelné. Ano, ale hlavně Inside Games, teď mají proti sobě další mladý tým, se kterým se musí poprat a že tam je zkušeností opravdu mnoho. Tentokrát ale Inside Games začali docela dobře v tomto 10. kole a připsali si opening na svou stranu, jmenovitě Baštík. Takže dobrý start. Tam je jenom potřeba, aby tým Global opravdu neměl v podstatě stejný problém jako jejich kolegové, kteří právě v té první BO2 soupeřili proti týmu Inside Games. A toto, že měli dobrý úvod do toho zápasu, šli tam mladí kluci hladoví za vítězstvím, chcou se ukázat poprvé takhle na streamu a ve větší lize. Ale potom je problém dotahovat ty kola. A podobně jako u samotného jednoho kola, zápas se prostě musíte dělit na 3 části, to jak to začnete, jak ten zápas probíhá a tak jako ukončíte. A každá z těchto částí je nesmírně těžká.
někomu jde lépe to začínat, ale mají problém dotahovat ty zápasy do konce. Někdo naopak má volnější starty, což si myslím, že Inside Game jsou velice dobrým příkladem, ale dokáží to nakonec udržet na úzdě a vyhrát celý zápas. Uvidíme, jestli to bude i tento příklad, případ. Teď to tam EO společně s Maxem velice dobře čistí. 2v3 situace, ale Lukas společně s Lojzou to celé otočili na 2v1. Tohle jsou pro mě úplně nepochopitelné playe, že opravdu si to takhle Inside Game nechali zase otočit. Teď zabil ale Plentera z jeho red, tím pádem posílá to celé na 1v1 situaci, no a Lukas už je známý, z jeho red si tohle pohlídal velice dobře, velice zkušeně. Já si nemyslím, že udělal správné rozhodnutí, když vzal do ruky nůž a utíkal na ten site, když měl nějakých 25 HP. Nevím, kolik tam bylo času, asi ho nebylo mnoho, ale i tak prostě v situaci 1v1, já jsem zastáncem toho, že nikdy neber do ruky nic jiného než zbraň. No jo, ale to prostě nefunguje takhle CS, ten movement ti strašně pomáhá, když jo, máš ve svých rukou nůž. Jsi rychlejší a je to už takový strašně dlouhý pravidlo, ono občas se ti to strašně vymstí, občas je to opravdu velice nepříjemná věc, ale já to prostě chápu. Každopádně, ať už to chápeme nebo ne, Deagly na stranách globálu se budou snažit dobít ten Bčko inside a zatím se jim to daří výborně. Promet se zapsal do listiny střelců, zabíjí Zioreda. Tohle je dobitý Bčkový site a uvidím, nebo jsem zvědavý na to, jaký posplen zvolí právě hráči týmu Global, protože Bčík už je tady v toxiku, zabíjí Plentera, tohle si mohli líp postrážit Global, měli tam spoustu hráčů, kteří si tohle měli, tuhle pozici měli držet. Snad to nedopadne nějakým zbytečným fiaskem, Promet má tady skvělou pozici. Bohužel dosáhl jenom na jeden kill, toho využil Tom Case, Baštík a jeho. Tohle už nebude mít dlouhého trvání, tým Global padá v tomto kole, no a Inside Game stahují, i když to vypadalo opravdu velice, velice složitě pro jejich celek. Inside Games tedy pokračují v dotahování toho stavu a v současné chvíli tedy nám nahoře svítí skóre 5-6 a Global, i když stále ve vedení začínají ztrácet a Porkus hlavně stále čeká na svůj první kill v Hitpoint Masters, což vzhledem k tomu, že už jsme ve 12. kole, je poměrně dlouhé. Trochu mi to připomíná Styka nedávno na Dreamhack Tour, když on měl za celou mapu skóre 3-15, ale Hellraiser stejně tu mapu vyhráli 16-7. Ale tak zrovna u Styka je to opravdu velká výjimka, protože já si nepamatuju další jiný zápas, kde by takhle profil. Neříkám, že no. že to jako není výjimka nebo něco takového, jenže prostě jsem si na ten zápas takhle vzpomněl a že to, že tvůj jeden z těch hráčů nedává killy, neznamená, že nemá šanci vyhrát. Tak. Takže tím chci říct hlavně pro diváky, aby si nemyslel, že prostě Porgus tady kazí týmu Global samozřejmě tu hru. Je jasný, že když tvůj hráč má 0 killů a když jich má 10, tak je daleko platnější, ale Porgus tam může dělat tu černou práci, takovou tu, kterou prostě v těch statistikách nevidíš. Dost možná i hodně hraje roli nervozita, kdo ví, co všechno tam bude za problém a hlavně, jakmile nedáš ten kill, já nevím, po těch, nebo jakmile se staneš agentem, tak už se to jenom to prostě prohlubuje v tvé hlavě a už opravdu chceš někdy vysadat jeden hloupej kill, ale nikdo nechce končit s 0 killama. Je to prostě opravdu pro psychiku velice těžké. A Lukas velice dobře otevírá rampu, tentokrát s Artskou. Riskantní move, ale který se využíval už v 1-6. Ono to občas takhle vyjde, musí tam být dobře zasupportovaný nějakým dobrým riflerem. Kdyby náhodou mysnul, aby ho tam dokázal někdo zastoupit. Tentokrát ani nebyl potřeba, neboť právě tento muž, na kterého koukáte, se o to celé postaral. Trošku mě překvapuje, že pustili tu kontrolu té rampy a budou to tlačit právě přes tu Unimu. A tady si to hráč Inside Games naprosto bez problému čistí. Každý po jednom killu, ať už Tom Case, Max nebo Vaštík. Tom Case tady má navíc nazumován na další kill. Dívejte se, co si dokázal dovolit. Tohle byl skvělý play od Tom Case a málem mu přišel pod ruky ten třetí kill. Samozřejmě to slyšel, ale ten reflex nebo ta otačka byla velice rychlá a opravdu málem dosáhl i na další kill. Já se opravdu velice příjemně překvapený z Artsky právě v rukou v tom case. Říkám to tady už po druhé, ale prostě fakt mě to nepřestává udivovat. Tak a spoložení killů na straně Inside Games je přinejmenším zajímavé. Tři hráči mají 10, další 2, 9 a nevidět, že to je prostě týmově založená hra. Že tady nikdo vyloženě nehraje nějaký prostě zběsilý zápas a že Inside Games se mohou opřít víceméně o kohokoliv. I z toho úhlu pohledu tady Inside Games působí lépe jako tým, ale Global v některých případech lépe individuálně. Porkus znovu padá jako první, ale je tam Mux se svým tradem a teď tady Zioret bude muset ukázat schopnost sprayovat. A že ten spray byl naprosto famózní. To je double kill pro Zioreda. Ejo přispíchává na pomoc a Mux jde také k zemi. Na jednou situaci 1v4 je Promet, který ani nemá na svých zádech bombu.
tohle bude mít strašně těžké, spíš nemožné. Je to tak, Ziyoret rozhodně jeho kolo, triple kill v jeho podání na čtvrtého hráče nahitoval. Jak si sám zmínil, ta kontrola spreje byla výborná. Není co dodat, easy peasy pro Inside Games, který si teďka poprvé v zápase dostávají do vedení. Sice jenom o jedno kolo, ale i tak konečně mají trošku zápas ve svých rukou. My se tady avizovali, že 6 kol za téčka na Newku pro tým Global už teďka v tuhle chvíli je takový mazev úspěch, líbí se mě to. Kdyby se tady viděli skóre 8-7, nedej bože pro tým Global, což pravděpodobně ani neuvidíme, neboť mají teďka slabší nákup, ale 7 bodů i tech 6 je prostě super, super skóre, s kterým můžete jít hodně pohodlně do druhé poloviny. Samozřejmě všichni víte, že tohle je CT mapa. O to více to příjemnější, když pro mě tady krásně pod tím velkým žebříkem otevírá na EA. Ten myslím, že byl hodně překvapený, jak rychle se tam dostal. A že se tam vůbec objevil, že prostě kolikrát si vezmeš teka a prostě proběhneš celou rampu až do pekla, to neuděláš často, ale teď tady Porkus konečně získává první kill, i když Tomke i zabil Loizu, tak tohle všechno nevypadá úplně ideálně, zatímco Baštík tady neúplně ideálně kočíruje ten svůj spray. My sledujeme situaci 4v3, ve které jsou výhodněji hráči týmu Global, ti jsou teď na celém venku, ale nemají se jak dostat na jeden ze dvou sajtů. Ziyoret totiž hlídá main a Max hlídá nebe. No a tým Global tak stále čekají, kudy by se někam mohli dostat. Početní převaha na straně týmu Global určitě by mohla dopomoct tomu, aby si ten 7. bod připsal. Já sám jsem upřímně překvapený, jak v jakém stádiu se v tomhle 14. kole nacházíme. To, že se dostanou až semka a že se berou AKčko a VPčko, to jsem opravdu nečekal. Dobrá práce zatím od kluků z Globálu. Uvidíme, jak budou pokračovat. Jak jsem říkal, ještě není dobojováno, ještě je 30 vteřin na to, aby právě dokázali dobít jeden ze sajtů, položit bombu, případně vystřílet samozřejmě všechny protěžky, ale to asi pravděpodobně se nestane. O to víc si to nemyslím, když tady Bax to krásně pustí. Moc dobrá práce, super spray od Maxe, triple kill v jeho podání a hlavně zásluhou díky němu, nebo zásluhou jeho Inside Games, připisují si 8. bod. Ale hodně sympatický force na straně týmu Global. Navíc si dobře nabusili ekonomiku právě na to poslední kolo první poloviny. Mně se to upřímně líbilo, uvidíme, co předvedou s double obsedatem na Newku. Oba dva týmy a minimálně Globálové si ho oba dva koupili. Tak to tady nevidíme často, možná miskomunikace, kdo ví. No ale Tom Casey to prostě dneska střílí a padá. Poslal tam Prometou, Porkusovi, pardon. Kill právě přes smoke, dobrá práce, Baštík, easy peasy, ten smoke mu dost pomohl. Teď ještě sice Promet tady posílá na kolena Maxe, ale bude to stačit, to je moje otázka. No. Na EA ano, na odpovím EA, si sám. A kolikrát už jsme viděli v téhle situaci, že prostě hráči bez hlavě nabíhají do VIPa a nechávají se jeden po druhém odstřelit. A tohle by si teď Inside Games rozhodně měli uvědomit, že neměli by dávat ty možnosti, jak hráči týmu Global by se dostali do 1v na situacích, a tohle přesně dělá Baštík. Z 2v5 tu máme 2v2 a obě dvě VIPa na obou stranách. Hodně sympatické kolo od kluku z Globálu na to, že mají, nebo měli celou dobu ty dvě azarsky, ale tohle nemohl čekat. Tom Case, easy kill dozad na Lukase a už je to celé na Prometovi. K jeho nevíře nebo k jeho smůle, má pouze 14 životů. Tohle opravdu není úplně jednoduchá situace, samozřejmě sejovat nebude, neboť se nacházíme v posledním kole první poloviny. Jeden kill si připíše, uvidíme, kdo nakonec vyhraje tento duel, Ziyoret nebo Promet. 30 vteřin do konce, Promet musí jít tu artsku a málem to dopadlo. Nakonec hráč Inside Games byl, nebo vyšel z tohoto duelu vítězněji. Tím pádem celkové skóre po první polovině je 9-6. Inside Games, tak jak už jsme to viděli v tom prvním zápase, si nechali trošku protýct mezi prsty ten úvod, ale opět velice zkušeně dotáhli. Když se podíváš na osobní statistiky všech hráčů Inside Games, tak nějak by to mělo vypadat. 14, 13, 13, 12, 11, super, takhle prostě fraguje celý tým. Na druhé straně vidíme, že 4 hráči opravdu dávají, ale Porkusovi to zatím nepadá. Teď je otázkou, jestli opravdu jenom třeba nemá špatný den, nebo má nervy, že opravdu hraješ na streamu, těch faktorů tam je mnohem víc. Ať už tak, nebo onak, snad se mu to minimálně aspoň do té druhé mapy, tak nějak to sebevědomí vrátí a začne zase střílet. A bylo by hrozně důležitý, aby právě někdo z jeho spoluhráčů ho trošku podpořil za této situace. A hlavně Porkus, on častokrát umíral tak strašně smolně. Byl to on, koho Tom Case zabil přes ten smoke. Byl to on, komu Tom Case poslal díru přímo do Unimy. To se na to většinou jenom podepíše. Máš 0-10 a někdo tě zabije vypem přes smoke. Tu chvíli prostě zahodíš sluchátka a řekneš, že na to kašleš. Minimálně na to máš chuť.
Každopádně, hráči Inside Games se rozhodli pro hodně ofensivní strategii. Dívejte se, jak rychle propušovali právě tou rampou. No ale je to právě Porgus, který tady otevřel tohle druhé pistolkové kolo. Max top case, ale úder vrací, tak uvidíme, co z tohohle nakonec zejde. Lojza to tady dobře pálí, ale zatím to neskončilo dalším killem. Teď ještě se tady položila bomba, uvidíme, co Lojza. Tohle bylo hodně close, hodně close, už ho Urvinak, ano, Lojza se o něho postaral, Ziorec už tohle kola nezasáhne, Ejo si připsal jeden kill, dobrá hlava od Lukase, teď už je to celé na tom Kejsovi, aby zvládl toto 1v2 kláč. Dává hlavu právě na Lukase, ještě nahitoval strašně moc Lojzu a taky, že ho zabíjí. Tohle byl sympatický play od Lojzy, ale ještě lepší právě od Tom Kejse. A mě nepřestane bavit říkat Lojza, Lojza, Lojza. To je prostě super. Jsem neviděl za 10 let, že by někdo měl nick Lojza. No a rozhodně jako žádný Lojza nehraje. To ne, no. Když si vzpomeneš na to třetí kolo, co tam rozdal s tou P250, tak. To žádný Lojza play nebyl. Tentokrát ale Tom Kejs přispěchává s hodně dobrým 1v2 klačem a hlavně strašně psychologicky důležitým pro tým Inside Games. A o to větší teď bude ten slump, ve kterým se tým Global nachází. Oni totiž vedli 6-1, ale 9 kol v řadě získali právě IG. A tým Global se tak bude muset pokusit získat další force buy. Na téhle mapě hned dva hráči vytahují právě Unimu, ale na tohle čeká Ejo. To je double kill pro tohoto nově přichozího hráče do týmu Inside Games. Samozřejmě vzhledem k minulé mapě, jinak Ejo dlouhodobě nastupuje právě pod touto organizací. Dašník si tam připíše ještě jeden kill, stejně tak jako Ejo, který už je na triplu. A najednou poslední naživu je Porgus. A jak by to bylo krásné, kdyby zrovna Porgus předvedl 1v5 clutch s Deaklem. To bylo by to krásně tematické a hezky by nás tady všechny překvapil. Možná nějaký exit se mu povede, ale myslím si, že zázraky se v tomto 17. kole dít nebudou. Porgus na rampě se svým Deaklem. Už tady něco slyší. Teď už ho pravděpodobně aj hráč Inside Games Max spatřil. Už se o něm ví. No a Porgus tenhle duel prohraje. Škoda ani nenahitoval Maxe. Na jeho obranu, no ten Deagle se hodně těžko kočíruje, pokud tam pustíte v úvozovkách full auto. A Inside Games přežívají, Force by Team Global vedou tedy 11-6 a zatím to vypadá, že do té druhé poloviny budou vstupovat hodně dominantně, stejně tak jako na Miráži, já si nemohu pomoct, ale mě tahle první mapa připadá úplně stejná. A bude se možná úplně stejně i skončí, když se na to podíváš na to skóre, samozřejmě jenom tak spekulujeme, ale chápu ten náboj nebo ten nádech, proč si to tak myslíš, že by to mohlo být totožné. Globálové teďka v tuhle chvíli samozřejmě musí jít do hodně slabého nákupu, prakticky nulového, vidíme tam 4 USPčka, P250, na druhé straně u Inside Games je všechno v pořádku. Jo, navíc se tady pohrává, doslova do písmene pohrává právě s Lukasem. Promé tam ale poslal sympatickou hlavu, škoda, že na další kill to nestačilo. Kej si poradil s Lojzou, no a taktéž i s Porgusem, takže Tom Case ukončí toto 18. kolo, stav 12-6 pro tým Inside Games, no a my půjdeme do full buy na obou dvou stranách, já jsem rád, že tam vidím u Lukase Arcku, na té druhé straně Max na to Vipo má, ale pravděpodobně pro něj nepůjde, je to tak, Vipo nezvolil. Já si ani nemyslím, že Inside Games tady Vipo potřebují, přece jenom i ty jako oldschooler víš, že kolikrát na Nuku za vůbec není potřeba, prostě no. Není potřeba. Tak. O to víc, že opravdu máš chuť hrát agresivně. To Vipo vůbec nepotřebuješ. Já si myslím, že to je přesně to, pro co se tady Inside Games rozhodují a jakým způsobem tady budou hrát. A upřímně, já bych tuhle strategii od nich rád viděl, protože mají na to dostatečný individuální skill, aby to bylo hodně účinné. Promet tady ale zatím hodně agresivně vytahuje právě to lašení a získá minimálně jeden kill a na catwalku získá pouze jeden, což jak říkáš správně je obrovská škoda, protože tým Global tady z toho mohli vytěžit minimálně double kill a výhodu jednoho může, Max tady posílá něco přes ten smoke a Lukas nakonec nahitovaný na 49 HP se bude muset stáhnout. 4-4, to je v tuhle chvíli stav, který převládá na serveru, kontrol mapy Inside Games zvolí, Venek, no a Vaštík si pohrál s Lukasem, tohle byla krásná hlava v podstatě přes celý venek, až pod velký žebřík, nebo kousek před něj. Moc hezky si s tím Vaštík teďka poradil, je to druhý kill pro tohoto hráče v tomto kole. No a hráči Inside Games pomalu se provolkovali až právě na ten spodní side, tam se jenom čeká, než půjde někdo do ventrumu a společně vyběhnou jak z vrzaček nebo z dveří, tak právě z té venty.
Miux se tady bude snažit zastavit, Max se dostal Dinka, ale zvládl ten kill, tak též i Lojza. Oho, tohle úplně znám, tohle prostě je nepoužívání minimapy a radaru, no. Každopádně Tom Case to tam snaží se proděrovat a taky se mu to daří, zabíjí Lojzu, 2v2 situace, i když hráči jsou dost nahitovaný, jak Miux, tak Tom Case. Ale IG nemají bombu a oni se k ní nemají jak dostat, nakonec je to Miux a Porkus a každý po jednom kilo a tým Global mají 7 kol, je to 7-12, ale Inside Games se znovu vrátí s plným nákupem. To, co tady IG teďka předváděli v těch eventech, to bylo přinejmenším úsměvné, ale i tak udělali maximální ekonomickou damage a z VIPa je najednou scout. Z M4 je UMPčko a jo, OK, jsou tam dvě AKčka, ale pořád ten nákup je daleko silnější pro Inside Games a tohle byl možná i taktický restart. Tak, možná i taktický restart. Uvidíme, co tady EO. Krásně otevírá na Lukase, ale instantně padá, tam potřeboval větší support, Mašík se ale o něho postaral, ale možná až trošku později, protože Miux se o něho se s ním pohlídal, nebo pohlídal si právě tohoto hráče. Tomkej společně se Zioredem se teďka budou snažit v podstatě o to stejné, co jsme mohli vidět předešlé kolo, akorát, že tým Global má o jednoho hráče ještě méně, než měl předešlé kolo. Ó, Miux, krásná hlava na Tomkejse. Teď už je na to Ziored úplně sám. Navíc nemá bombu ve svém držení. Tohle není jednoduché ukočírovat. Moc hezky se mu to podařilo. Stále by to mohl zvládnout, pokud zabije ještě jednou hráče, bude v situaci 1v1 a navíc teď ještě bude mít možnost položit tu bombu, pokud se schová právě za tohle silo a on nakonec půjde do toho smoku, což by hráči týmu Global měli začít zdirovat, ale vypadá to, že žádný hit zatím metrefí, ale Zioret už půjde, nemá flashback, aby se z toho smoku dostal, můj bože, on stejně půjde agresivně, získá double kill, 1v3 clutch a Inside Games vedou 13-7. A Max se tam ještě vysmívá chudák, chudákoj teda Miuxovi. Tak stává se, dívej, jak sportovně to bere Miux. A co mu zbývá, tak, jako, tak, že, no. Když borec vyběhne ze smoku a najednou tam pošle double kill, to se nestává často. Ale hlavně Inside Games by se i díky tomuhle mohli hodně přiblížit k vítězství na té první mapě. Tohle je čisté jako na straně týmu Globálu a vůbec se nedivím této agresivitě. Miux bohužel na kill nedosáhl, jeho push zastavil, teď to tam navíc ještě někdo pushuje právě z druhého stanoviště. Nakonec, Ejo, společně s Bavštíkem zase čistí, taková příjemná očistka. Ejo, už měl asi chuť, už měl slinu, cesta proběhla dobře domů, tak už si zastřílet. A společně s Bavštíkem to teď vyřešili sami. Bavštík 2 kily, Ejo 3 a my tady máme 14. bod pro tým Inside Games. Zatímco tým Global, jak sympaticky začal, tak to opravdu bude podobný scénář jak na Miráži, právě když Inside Games vyzvali tým Overwalk. Máme tady dvě premiéry, jak tým Global, tak tým Overwalk. Overwalk už to mají za sebou. Škoda, prohráli 2-0, ale minimálně ta druhá mapa Overpass byla velice sympatická. Těším se na kluky na další zápasy. Tým Global si premiéru v naší Hitpoint Masters lize právě odbývají. Tak uvidíme, jestli jim to na Nuku ještě tak nějak bude padat, anebo jestli uvidíme až na druhé mapě, že se s tím budou rvát a budou chtít minimálně se styčenou hlavou z tohoto BO2 duelu odejít. A Inside Games tady prostě využívají svoje zkušenosti a Nuke je asi jedna z nejvíc oldschoolových map. Myslím si, že spousta hráčů IG tohle mají naučené ještě z dob 1.6. A ne, že by Global hráli špatně, ale jde vidět, že prostě na téhle mapy ty zkušenosti chybí. A hlavně v té obraně. Tady to jde vidět. Tady ty CTčka jsou silná, ale musíš vědět, jak tu mapu máš hrát. Musíš vědět, jak prostě komunikovat. A Inside Games znají každý úhel na téhle mapě a jde vidět, že toho využívají. I v tomhle kole prostě mají ten náskok, ale. Já jsem rád, že jsi zmínil, protože s tímhle naprosto souhlasím a je to vlastně stejné jako na keši, kde opravdu CTčka jsou asi silnější, ale pokud je neumíte hrát, nemáte dobrou komunikaci a teamplay, tak vás CTčka tam rozmetou na kopitech. Stejně je to i na Nuku, protože vždycky to byla CT sided mapa, vždycky. Ale pokud se jí neuměl, jedna šest teda ještě mnohem víc než v Goučku, ale i tady opravdu pokud umíte hrát CTčka na Nuku, tak většinou vyhrajete. Nebo připíšete si co nejvíc kolů za tuhle stranu, ale pokud je neumíte hrát a jedete v podstatě non-stop defaulty, tak Tčka vás prostě rozeberou, pokud umí nějaký aspoň default granáty. Takže tohle se v tuhle chvíli děje v přímém přenosu, no a Inside Games pohodlně kráčejí k tomu 15. bodu. Uvidíme pravděpodobně matchpoint ze strany Inside Games.
No, Purgus poslední přeživší, bomba nám za chvíli vybouchne. Tady ještě jenom Prosichr se hodil molotov na přímo bombu. 15-7 nám za chvíli vyskočí nahoře na monitoru. A já se ptám, Inside Games, zlomí to už teď v tomto kole? Nebo to prodlouží? Já myslím, že ano. Já myslím, že i tým Global už někde v hlavě prostě mají to, že na Newku nemají asi moc šancí a budou muset bojovat na Inferno, což bude mapa, na kterou se já hodně těším. Hmm. Protože globálí často hráli v kvalifikaci podle statistik a sami jsme viděli, jakým způsobem v té kvalifikaci hráli, takže tým Global je skutečně hodně silný na mapě Inferno, která už prošla mnoho reworky od doby 1.6 a teď v tuhle chvíli úplně jiná, ale podívej se na to, nakonec Vux si tady připíše hned dva fragy na své konto a najednou situace 1v3 je Tomcase, ale už to tady jednou zvládl a jak tematické by to bylo, kdyby i na závěr mapy to zvládl znovu tento hráč, kdyby kapitán z CSGO sekce Inside Games 1v3 klačem získal mapu Nuke. Zatím rozházel ty granáty správně, úplně ho chápu, proč se snaží vyčistit co nejvíc úhlu, tenhle smoke by mu měl taky pomoct, aby odřízl toho hráče v hlaváku. Purgus možná moc ofenzivně jde, ale kluci už asi nemají nic moc co ztratit, tak to prostě zkouší, nakonec se ten kill jí připíše, takže aspoň se trošku rozstřílí do té druhé mapy. 25 killů na straně Miuxe, na druhé straně top fragerem právě Tomcase, 23 killy, pardon. In-game leader na to bere Artsku a ještě Kerry, to chce opravdu klobouček dolů před tímhle klukem. Dneska mu to opravdu, dneska má DNA, opravdu mu to střílí. Tak mu já se tě zeptám znovu, Inside Games, dají to tohle kolo, ukončí mapu, anebo se podíváme na nějakou spanilou jízdu a půjdeme do prodloužení? Vzhledem k tomu, že ještě nám na monitoru nesvítí autodisconnect, tak asi uvidíme ještě kolo 25. Já možná vím, co pak tohle se zraničí. Warring connection problém, co pak by to tak asi mohlo být? Velký comeback od globálu, nět, dámy a pánové. Tohle co Inside Games zvládli poměru 16-8. Jak už jsme mohli vidět právě na těch prvních dvou mapách, tak prostě nám se to takhle lagne. Tým Inside Games vyhrává svoji první mapu, jak už tady Banadide zmínil, tak půjdeme na mapu do Inferno. My se samozřejmě budeme snažit to nějak opravit, tenhle se vždycky výpadek na konci, není to úplně naše chyba, je to prostě e-bot nám to tam takhle s tímhle zlobí, za co se omlouváme, určitě to nějak dáme dokupy co nejdřív. My jsme rádi, že jste s námi, doufám, že si to užíváte, určitě nám napište do chatu, kdo si myslíte, že vyhraje právě Inferno, jestli to budou nováci z týmu Global, nebo naopak stálice československé scény Inside Games. Jsme rádi, že jste s námi, dáme si zase pauzičku, 50 minutek, než se kluci na serveru trošku připraví, občerství, vyvenčí a tak dále, někdo půjde na 10 minut sepsem, všichni to známe, prostě dáme si chviličku pauzu a za chvíli jsme zpět.
Dámy a pánové, my jsme zpátky na druhé mapě, jak už jsme se měli před zápasem, je to Inferno, tým Global bude začínat za tu CZ stranu pohodlnější, naopak Inside Games budou do útoku, have fun už se píše, takže pojďme si to užít, poslední zápas tohoto prvního hracího dne, Hitpoint Masters, u mikrofonu Sanky společně s Banadidasem, snad si to užijete, podívejte se na tu agresivitu hráčů týmu Global, vůbec ničeho se nebojí. Pět hráčů vypušovalo mi, tam se neuvěřitelná přestřelka, tak nějak úplně nechápu, co se to tady teďka děje, protože tohle zase vidíme úplně často, aby pět hráčů šlo přes pravé a pět CZček přes mid. Nakonec z toho zešel duel 2-2, Max byl tím posledním, zatím co se zapsal do tabulky střelců, Loizo společně s Miuxem proti Maxovi a Jejovi. 2-2. Max drží tu bombu na svých zádech, takže tam určitě
si mohou ještě dovolit právě přerotovat na ten Bčkový side. My už vidíme, že bomba se tam teď dostala taky, bude položena. Hráči Global, jmenovitě Lojza, bude tam teďka směřovat a bude se snažit právě s Miuxem dobít tento Bčkový side. Měli by hráči hrát pospolu, nerozdvojit se a ať tam přijde aspoň nějaký refrag. Teď je důležité, aby píkli ve stejnou dobu. EO si tohle samozřejmě hlídá a dívejte se, jak to skvěle EO vyřešil. Dobrá práce od Ondry. Inside Games si připisují první bod. My uvidíme. Slabší nákup samozřejmě od týmu Global, vidíme tam jednu ČZ, tu nějaký Deagly, vidíme tam dokonce i 3-4 vesty dokonce, takže akorát Lukas samozřejmě sejuje na tu Artsku. Na druhé straně Inside Games se trošku poučili a koupili pouze 2 AKčka a 3 UMPčka, což vidím mnohem raději, než darovat protějšímu celku AKčko. Je to dost riskantní koupit hned právě druhé kolo třeba 4 AKčka, nedej bože 5. Ani na té profi scéně světové to prostě nevídáme často, spíš nikdy. Každopádně, tady se snaží o nějakou kontrolu banánu hráči týmu Inside Games. Promet by si to tady měl držet za Senbigama a třeba nějakou tu jedničku u kořistí, tam mu to dobře bejtil jeden z jeho spoluhráčů. Ale tohle to Ziorec si krásně pohlídá, dívejte se na to, tohle je ta síla UMPčka, prostě běžíte a dáváte hlavy. Opravdu velice účinná zbraň na takhle krátkou vzdálenost. Maxo tady pravděpodobně dobře vyčistí s tom casem, je tomu tak. Poslední dva přežití na straně týmu Global, Miux společně s Borgusem. Tohle by mělo být easy peasy pro Maxe. Ještě ho tam jde zase prodat právě Tom Case, nakonec Max padá. Ale Tom Case to tady ví, že jednomu hráči dinknul hodně nebezpečně, sám ale dostal právě lepáka do hlavy. Tak to stál zpátky, no a Ziorec se o to postaral, ten poslední kill. Se líbí, jak se tam hráči teďka střídali, jakože jeden dal kill, dostal nahitováno, střídání, jde další, dal kill, dostal nahitování, ještě jedno střídání a pak konečně vyčistili zbytek týmu Global. Inside Games tak tedy vedou 2-0 a o poznání lepší start do druhé mapy, než v tom prvním zápase proti týmu Overvolk. Uvidíme, zda tady Inside Games budou pokračovat na té vítězné vlně, konec konců čelí čistému jako jenom jedna P250, kterou má ve svých rukou Lojzo a Inside Games volí okamžitý wraparound právě na tom Ačkovém longu, tady je Zred Maxa, nakonec zůstává nůž, tak tohle je docela disrespekt a hlavně $15 zrovna pro Lukase, pro snipera týmu Global, který ještě získá kill z UMPčka, tak to je hodně peněz navíc. Takhle se farmí penízky, takhle se to má dělat. Samozřejmě to tu Artsku koupí a může si dovolit koupit úplně do fullu s velkou vestou, všechny granáty, to samozřejmě vidí rád, teď je otázka, jak toho využije. Bylo to riskantní, a zase tak riskantní to nebyl ten knife, myslím si, že v tu chvíli to udělal asi nejlíp, co mohl. Buď umřeš v eku, anebo budeš mít $15, co tohle je za risk? Je to tak, byl dobrý call, no jo no, ale co ti je to platný, pokud hned na midu takhle dostaneš během prvních 10 vteřin vypínačku právě z Artsky, takže krásný opening ze strany Inside Games. No a my teď budeme svědky, jak se s tím právě Inside Games poperou, protože mohou teďka naložit právě s tou početní převahou. Snaží se o kontrolu banánu, Ziorec už je tady hodně vypušovaný, je tady na blízko. Uvidíme, co EO právě v apartmánech. Tohle je klasický rozlet hráčů Inside Games, kdy prostě se snaží kontrolovat jak apartmány na Ačku, tak i kontrolu banánu, která je nesmírně důležitá na téhle mapě. Snaží se o ní CTčka, tak i Tčka. Na můj vkus jsou dost pasivní tým Global, ale vzhledem tomu, že dostali ten úvodní pick, nebo ten úvodní kill a jsou bez svýho snipera, tak to do jisté míry chápu, ale když přijdeš právě o jednu část mapy, musíš zariskovat druhou část nebo nějakou část pustit a naopak další vypušovat, aby se na ní vzal kontrolu. Možná ten banán vypušovat mohli, ale ta bomba směřuje na Ačkový site, asi by to nic moc neřešilo. Tam jde o to, že oni pořád mají to AWP a prostě 4v5, dokud máš vypod, se dá určitým způsobem odbránit. Můžeš prostě ty protihráče držet dál od sebe, ale problém je v tom, když ti začnou padat další hráči. Teďka například Baštík a Max, každý v rychlém sledu, každý po jednom killu, poté vlastně Baštík ještě jeden. Lojzo je najednou sám se rotací z toho Bčkového sajtu a samozřejmě se bude snažit saveovat s tou M4-kou. Nějaké exity asi úplně ideální, v nejlepším případě by si samozřejmě chtěl vzít to AWP, ale to prostě k dispozici nemá, tým Global dále ztrácí na Inside Games tady na Infernu.
Jared si pohlídá ten poslední kill na Lojzu. Ježíš, mě se tak strašně líbí říkat Lojza. Tě, to prostě úplně se těším na další zápasy týmu Global. Ale on se nemenuje křesním Lojza, že ne? Ne. Ne, já jsem se koukal na soupisky a nemenuje se křesním. Jmenuje se David. David. Tak to by mě zajímalo, jaká je behind the story za tímhle nickem. Ono, když se podíváš na Milana, a.k.a. Pepíka, tak je to podobný případ. To je docela zajímavý příběh, třeba vám ho někdy povím, když budete hodný, jak Pepa došel k tomuhle niku. Každopádně tě na dálku zdravím, Pepindo. A doufám, že se taky koukáš a užíváš si právě první hrací den Hitpoint Masters ligy. Max bez větších problémů otevírá mid, zabíjí Porbuse. Nyx měl rychlou odpověď, ale instantně byl tradenutý právě Baštíkem. Ziorec se k němu připojil, tohle by mělo být bez větších problémů Ačkový side. Safe plant. Bez větších problémů Lukas společně s Prometem a jsou nějaký exity, kdy se jim nakonec nepodaří. Ejo a Ziorec se o ně postarali. 5-0 a bude záležet teď hodně na tomhle kole, jestli Globálové dokážou se dostat zpátky do zápasu a vrátit právě naopak posna poprvé za tyhle 4 mapy, kdy Inside Games zvládli tu vlastně ten úvod toho zápasu, taky se ho dokážu zastavit, anebo jestli uvidíme nějaké hodně jednostranné skóre. Max samozřejmě bude asi pravděpodobně zase agresivní, nebylo by to poprvé ani naposledy. No a já jsem jenom zvědavý, co hráči týmu Global hodlají změnit. Za mě určitě by měli víc kontrolovat banán a snažit se propušovat touhle částí mapy, protože právě by mohli doplatit na to, že kluci z Inside Games přesně takhle by si to pomalu mohli dobít. Tohle bylo hrozně pomalý ten boost, nebo opožděně, já nevím, a navíc bez smoků. Přiletěl tam flashbang, ale když hodíš flash, čekáš 4 sekundy, 20 sekund potom, co začne kolo a snažíš se takhle hloupě vyboostovat, tak je jasný, že tě někdo sundá. Tak on to není hloupý boost, on se používá, ale myslím si, že to načasování nebylo. No, jakože se spojení s tím načasování, ten boost sám o sobě samozřejmě hloupej není, ale to provedení, to bylo strašný. Miux ale tak nějak dokáže ještě držet čest právě tohoto celku a dává double killem ještě teoretickou šanci týmu Global se vrátit do tohoto kola, ještě se bere Artsku. Možná už ani pro ten retake nepůjdou a možná to jenom musí ujít, pravděpodobně ano, protože Pupa už je položená. Tohle kdyby Max prohrál hodně rychle, jakože tam dostal hodně nechutný dink, tak by do toho ještě šli a oni asi pravděpodobně... Tomu tomu se rozumím, proč Lojza jde a druhý hráč je úplně na druhé straně mapy. Samozřejmě asi chce stáhnout ten jednoho hráče, ale... On věděl, že Max se nahitoval, šel si vyloženě pro ten kill, ale nemá šanci utéct. Každá akce má svoji reakci a tohle bylo na slunce jasné, že možná Lojzovi jeden kill vyjde, ale... Nebo on na sebe tahal tak moc pozornosti, aby Mux mohl zachránit to AVPčko. Takže by ten byl až takovýhle mind games. Next level tactics, na to bacha. No. Pozdouká se to hezky, co říkáš, banále, ale tak nějak za svojí praxe vím, že tohle asi takhle nepřemýšlel, spíš to chtěl uhantit. Nějaký ty exity. Musíš jako nad tím přemýšlet prostě z jiného úhlu pohledu a ty na tom TSku nejseš, ty nevíš, co se tam ve skutečnosti dělo, jaký byl pokyn pro Lojzu. A na druhou stranu já si myslím, že prostě jediný, co v tom bylo, je vážně to, že chtěl získat ten kill, protože na toho Maxe dal vážně hodně dobrý pre-fire. To je pravda. Teď už ten boost vypadá o něco líp. Chodíš dolů molotov a víš, že tam nikdo nestihne naběhnout, ten hráč ti tam dřepí a ty už si na něj rovnou pořádně naskočíš a ne, že tam prostě děláš nějaký shenanigans. Ale Promete tady vyhraje ten duel, ale nakonec je to on, kdo má to vypo a není to Lukas, ale Tom Case okamžitě vrací a tohle si myslím, že už byla chyba. Potom, co máš úvodní pick na banánu, musíš pikovat, no. Se tam vůbec nemusíš vracet. Přesně tak, naopak by bylo mnohem sympatější, kdyby ta Arska odratovala na Ačku, ale Beastík využívá svého AMu právě v Ačkovém hauzu. Double kill, zdarec, easy peasy, Ačkový side dobitý, teď ještě Baštík si připíše jak jinak než třetí hlavu. Tenhle kluk je stroj, pokud mu to padá a pokud má chuť. A že mu to tam padá slušně. Lukas tady možná ještě získá jeden exit frag, to je na Maxovi, ale z časné chvíli už bude určitě pushován dozad právě přes banán a Lukas bude muset se hodně rychle otáčet. Zabije i EA, zatím tady pokračuje hodně dobře, to vypo by se týmu Global určitě hodilo i do dalšího kola. Jenže tým Global prostě nevím, no, pozor na to, ale už to vypadalo, že kdyby Tom Case tady ten duel prohrál, tak Lukas by mohl defusenout bombu, což by bylo hodně nepříjemné. Ale znovu Porkus, stejně jako na Newku, ani tady nemá žádný zářný start a je to 1-0-7, které, to skore, které má. Asi zase s ním už táhne, no. To se občas stane. Ty jsi ale říkal, že tým Global, že zkoukal právě na nějaké statistiky a hráli docela často v online kvalifikaci Inferno. Pravděpodobně se 100% úspěšností, nebo
minimálně 90%, možná mohli spadnout do lower bracketu, já se přiznám, že jsem to neviděl, protože jsem tu kvalu sám si taky začal zahrát, ale? Ne, ne, Global ani jednou nepadali do lower bracketu, otevřenou kvalifikací společně s týmem Overwalk se dostali jako první a v té uzavřené tam vlastně sněl BO3 formáty a bylo to single elimination. Takže Global opravdu byli jedním z těch nejúspěšnějších té kvalifikace, i proto jsou blíže, ale zatím tady tým Inside Games, ne, to nebylo od Zionida, to byl Max, který teďka zachránil svého spoluhráče, dole to máš ještě v tým zeleným písmem, pro jistotu napsáno tady, ale přichází Promek, který právě zabíjí Baštíka, tak či onak, ale Inside Games už jsou na sajtu, pokládají bombu a tohle bude 8-0. Tohle bude tam, by bylo důležité, aby Prometheus dokázal. No proč mu říkám Prometheus a ne Promet? Asi často hází Molotovy. Ne, on ukradne Molotov svému soupeři a pak ho po ní hodí. Us. Každopádně je důležité, aby tu AKčko usiloval do dalšího kola a já si myslím, že to jsou takové ty maličké chyby, které už jsem tady viděl u týmu Global několikrát, že víckrát, než by třeba mohli třeba savenout ten gun, který měl, ať už to byl Lojza, ty dvě kola zpátky, nebo právě Prometheus, naprost scéně bys neviděl, aby udělal, šel třeba do takovéhohle killu, už by klidně byl někde vzadu. Sice teď mu to vyšlo Prometheovi, protože Ziorec se staral právě o Miuxe. Teď se bral ještě to druhé AKčko, ale otázku je, jestli dokážou přežít. Prometheus určitě ne, tak aspoň aby Lojza to usejoval. Tomu se to nakonec podařilo, ale ty dvě AKčka tam mohly být dvě. Pochopil by, kdyby tam byly jenom pistolky, ale občas jsou to takové nerozvážné rozhodnutí od týmu Global, takové možná malé chybičky, ale které nakonec rozhodují o tom, že Inside Games vedou hodně pohodlně 8-0. Pustně! Tak neoznačená křižovatka snad přednost zprava, ne? Za křižovatku, když těch to dveří. Tak či onak, double up setup na straně týmu Global, Lukas, k němu se přidal Promet. Na druhé straně to opět Tom Case, který tady opravdu dneska hraje ve výborné formě a je mu jedno, jestli s Artskou, anebo právě s AKčkem, ale s tou Artskou se tady opravdu velmi příjemně překvapuje. Uvidíme, jestli v tomto devátém kole se mu to podaří. Opět kontrola banánu úplně zadarmo. Inside Games bez větších problémů. Nemusí dělat v podstatě nic a banány prostě jejich. Což úplně není ideální, si myslím, pro tým Global, že jim nechávají tak tuhle nejdůležitější část úplně zadarmo. Stačilo by vlastně dva smoky, které by zbrzdily minimálně na 40 vteřin právě protější celek, který by byl nucen to stáhnout zpátky právě na Ačko, nebo minimálně čekat. Tentokrát ale vyšel opening na straně týmu Global, což je dobrá a pozitivní zpráva, snad této vlně budou pokračovat i nadále v tomto devátém kole a 50 vteřin snad to ubrání kluci. Tentokrát na minimapě můžeme vidět, že hráči Inside Games rotují zpátky na ten Ačko, se dívej se, kde až je Ziorec, tohle prostě má strašně zadarmo a potom se stávají takovýhle věci, tohle ještě pane bože, když je zarakví, já nevím no, tam, jak mu tam mohl projít. Budíš, Bčko Inside je dobit, teď uvidíme, jak se s tím poradí tým Inside Games, jestli ten postplan zvládnou správně, promiň se tomu tady už asi sám směje, tohle by neměli hráči Inside Games spustit, ten postplant mají dobře najetý, dívejte se kam až se prostě Tom Case vyšlápne. Tohle je hodně riskantní, kdo ví, jestli by si to proti takové SUB nebo X-Status dovolil, pravděpodobně ne, ale tady má prostě chuť, tak proč by si nezafragoval. Ale kdo otevíral byl Porgus, toho jsme tady, nejsme častým svědkem. Ejo, ale vrací, tohle byl krásný nozum od Lukase. Snad ho tady Lojza dobře pokryje, je tomu tak, první bod dámy a pánové na světě. Pro tým Global, bylo to chloupek, ale nakonec to zvládli. Možná, kdyby to tam kluci na tom, v té vodě, jak byl právě Tom Case společně s jedním spoluhráčem, hráli víc zataženě z toho banánu, možná by to tak nedošlo. Teď jsem zase dostal infarkt, já. Já se mu ale nedivím, protože opravdu Promet, koukáš, představ si, že koukáš prostě tou úzkou škvírkou nad těma rakvema na ten banán, až někdo přijde. A najednou máš frajera pod sedou, který do tebe pouští zběsilý fallout z AKčka, kdo najednou seš mrtvej. Tým Global hlavně získává první kolo a když už tak to aspoň nebude z nulou a Lukas tady pokračuje v té skvělé formě a tohle je double kill. A no, 2-1 ranou, tak takhle se má přesně s VIPem hrát. Navíc Porgus zabíjí Tom Case a tohle je clean and easy od týmu Global, kteří tak stahují na 2-8. Konečně se kluci probrali, hodně zásluhou Lukase, který se tady opravdu činí s Artskou v rukách. Tohle byl krásný samozřejmě double kill, i když se mu tam tak hezky zalajnapovali za sebou, ale to na tom vůbec nic nemění, měl tam opening, potom ještě ten double kill. Dobrá práce, takhle nějak si to představuju, že by se ten mid měl brát.
hodně dobře to třeba, když se podíváme na světovou scénu, takhle bere Alu, který opravdu, hlavně díky jeho zásluze na to medu s Artskou, Face jsou možná aktuálně nejlepším týmem na Infernu. Ostatně oni jsou teďka určitě top 3 na světě, takže... Top 2 spíš, ano. Po Astralis. Uvidíme, co Baštík tady, jestli se mu zase podaří ten opening, samozřejmě, že podaří. Porgus byl v tuhle chvíli takový pomalejší, ani nezareagoval, nevím, jestli zrovna házel něco, no, asi... On zrovna házel ten granát, on prostě jako nestihl ani tu zbraň natáhnout, tam prostě byl smolný timing pro něj, ale Max to tady začíná společně se svými spoluhráči čistit a tohle už je jenom promet, který je naživo a Inside Games opravdu na tom Ačku slaví spoustu úspěchů. A je to hlavně kvůli Baštíkovi, který prostě často vyhrává ty duely v baráku. Max v tomhle kole triple kill, nakonec to bude double up setup pro Inside Games a ono proč ne. A myslím, že to prostě už kluci tak nějak už hrajou hodně free a hodně volně. Už si prostě z té hry, když se třeba podíváš na to minulé kolo, tam už má každý volnost a už si jedou defaulty. Správný termín, který ho dáš, je Clown Fiesta. Už to tak trochu vypadá, přece jenom, jak jsi říkal, ta situace na tom Bčkovém sajtu to jenom potvrzoval. Tom Case stál uprostřed vody s vipem, pak si tam zbysil střílel tekem do smoku. Oh, tohle byla pěkná hlavička. Ale dělají to pokolikáte, po třetí, po čtvrtý. Už by to mohli hráči Inside Games přečíst, když to bylo možná poprvé, kdy jim to vyšlo, hráčů týmu Global. Po druhé. Ano, ne, poprvé, protože tam ten první kill, který ty myslíš na tom banánu, to nebyl boost. Jo, máš pravdu, ano. Takže Promet si tady ještě trošku umyje nohy v téhle fontáně, ať se mu lépe běhá. A my uvidíme, co na druhé straně mapy se děje. Lojza, tohle to postráží. Je to náš Lojzíček, který posílá Baštíka k zemi. Uvidíme, co Max, jestli bude mít na tohle odpověď. Byl rychlý, hodně rychlý, ale Lukas tím, že měl předzumováno, tak nakonec ten duel vyhrál. Lukas mě stále udivuje svými sniperskými schopnostmi, opravdu s tím vypadá hodně dobře. Nevíš, jestli to je old school, protože já si pamatuju jednoho Lukase P právě z 1.6, který byl taky dost solidní. Vím, že určitě nebyl vypař v té 1.6 a vůbec nevím, jestli se jedná o stejného kluka. Ale neviděl jsem tam veteránskou minci, takže nemyslím si, že to je úplně on, ale jestli jo, tak vím, že jsem s ním hrál, už je to teda strašných let, zpátky. Ale byl by to takový příjemný, mix, Lukas teď bohužel padá pod Zioredem, ale abych potom, pojím to pravděpodobně dokončit později, protože jo, tady v situaci 1v3 jeden kill zvládl, ale tady vůbec nejího hráči na sajtu, byl to Lojza, který ho posílá k zemi. Jenom abych dokončil tu pointu, tak líbil by se mně právě ten mix těch hráčů, že tam jsou 4 mladí kluci, noví, který nějak extra nejsou ostřílený a Lukas jako právě hráč, který už nějaký zkušenosti má, ale tady nám někdy víš, že to není pravda. Já už tě tady nebudu trápit, Lukasovi 17 let, takže tak to asi old schooler moc nebude. Ne, to není on. Ale fakt pamatuju si Lukas P, byl to Slovák, to si pamatuju, vím, že hrál za Crew SK, jestli si dobře pamatuju. Byl fakt dobrý. Každopádně, vrátíme se zpátky na server, kde má tuhle chvíli probíhá 13. kolo zostavu 3-9 pro celek Inside Games, který už jsme tady mohli vidět na třech mapách, všechny tři vyhráli, jdou si pro vítězství na čtvrté mapě. Zatím žádné velké překvapení od nováčků v naší Hitpoint Masters lize. My samozřejmě budeme pro vás kástit 7 hracích týdnů, vždycky středa, čtvrtek, naladit internety. Dneska je to bohužel na sekundárním kanále, ale určitě od příštího týdne budeme už vysílat na našem hlavním, takže určitě dejte follow, ať žádný zajímavý meč nezmečkáte a potom samozřejmě dorazit na finále, to už je snad raritka. Můžete se kouknout a šáhnout třeba na Smouka, bude rád. Bude hodně rád. Opravdu, když uvidíte Smouka, tak běžte za ním a šáněte si na něj. Nebo jak hladí se koně, že vždycky musíš... No a cukříček. A cukříček na ten Ondr slyší. Víšík, ale tady krásně se otevírá, Bčkový side. On je strašně dobrý v openingách, hrozně dobrý. A o to víc, když opravdu si věří, tak je v podstatě nezastavitelný. Jednoho tam Lojzíček poslal k zemi, ale to bylo všechno. Takovej N-baštíkej. N-baštíkej. A tým Global hlavně bude ztrácet už 10-3 a to je strašně velký rozdíl a bojím se, že nebudou tak dobří v tom útoku, byť na Inferno hrají opravdu často a Inferno je také jedna z těch map, kde se to dá hodně tahat. Porgus se nám nějak rozjel, tohle je snad víc killů, než měl v první mapě. Za toto jediné kolo, tenhle jeho řádění bylo ale ukončeno Baštíkem. A i tohle je hlava prostě. To je to uchvatný na tom, že i takovýhle kill, když ten hráč má 5 HP, což asi musel Baštík vědět, tak stejně mu tam pošle hlavu.
Pramet bude samozřejmě saveovat to Vipo a jak jsem avizoval, Inside Games půjdou do vedení 10-3. Což je opravdu veliký náskok, navíc může to být klidně 12-3, protože ty peníze pro tým Global tam hold nejsou. Je tam jedno jediné AWP, které má tady usavováno Promet. Bude to obklopeno nějakými pistolemi, vidíme tam Deagle, že půjdou do toho forsu, ono se není moc čemu divit. Ono je jedno, jestli budeš prostě teď forsovat a půjdeš do toho risku, že to hold bude 12-3. A nebo dáš svému soupeři zadarmo do jisté míry jedno kolo a budeš chtít hrát prostě tryhard na 11-4. To už podle mě nic moc na věci nezmění. Asi jak bych určitě bych volil buy. Kvr, když tam je to Vipo. Přesně tak. To Vipo se využilo velice efektivně, jak můžete sami vidět. Promet dobře otevřel na banánu. A v tuhle chvíli už by měl si zakolovat právě nějaký switch, hodit k ní i dvě pistolky na ten Bčkový side. Možná jedna by stačila a sám už má rotovat někde na modrý. A být trošku flexibilní, protože tady neudělá vůbec nic na tom Bčkovém siteu. Hráči Inside Games si tohle jsou moc dobře vědomi a právě proto Ačko pušují. A nebo nad tím přemýšlí, takže oni mě určitě budou čekat na Ačku, tak já zůstanu tady. To jsou zase ty tvoje mind gamesy, viď? Myslím si, že česká scéna ještě není v takovémhle pokročilém stádiu, aby přemýšlela na tou hrou takhle. Každopádně zatím tohle globálu vychází dobře. Max teď tady taky padá, Tom Case poslední přežití na straně Inside Games. Tomhle je ta brokonice strašně frustrující. Je, no. 1800 a jako v apartech tě nikdo nemůže překonat pořádně. Určitě vždycky na blízko samozřejmě a tam ta zbraně je velice efektivní, podobně jako v dropu na Cobblestoneu, kde opravdu vidíme i profi špičku scény světa, takový JW je prostě blázen dropu. Je blázen všude. O, jako má taky své stíné stránky, bych řekl. Já to myslím tak, že prostě pořád hraje ten svůj bláznivý playstyle, takový ten jakože, no a co? Prostě YOLO, no on hraje co? YOLO. To je dobrý, no a co? Jakože, ale fakt on tak hraje. Vezmu Vipo do dropu, no a co? Dal jsem si double kill, no a co? JW je opravdu hráč, který se mi strašně líbí, tím, že prostě hraje tak trochu disrespect, ale hlavně mu to vychází. Ale tak měl to samozřejmě taky období, kdy mu to taky nepadalo úplně tolik, ale když se podíváme třeba na Eru Fnatic, kdy byli naprosto nejlepší tým na světě a byli nezastavitelní, tak zrovna to bylo díky zásluhou právě JW, jak si nám zmínil, který byl prostě blázen a dovolil si přesně věci, které by si 90% hráčů nedovolila. A právě proto z něho dělalo jedno z nejlepších sniperů na světě. Potažmo přímo hráčem. Možná se trošku kluci z globálu poučili a tentokrát hráli aktivně ten banán s tím, že Lukas tam rozhodil a stál to na ten Ačkový site, tak přesně by se to mělo dělat. Možná tam místo molotovu mohl hodit smoke, aby si to kluci z jeho spoluhráči mohli potom už jenom resmokovat a držet ten banán v podstatě celé kolo, nebo minimálně jeho polovinu. No ale kdo jiný než Baštík by to tady zase měl otevřít. Max bude možná i tímhle molotovem, ten ho tam trošku zastavil, Baštík je na 19 životech, uvidíme jestli i to AKčko třeba někomu nedropne, určitě by se to hodilo v tuhle chvíli. Max tady ale padá, Lukas se o něho postaral. Teď už jeden z hráčů na Bčku už rotuje právě na ten Ačkový side, je to jmenovitě Promet. No a Ziore tady ukydal tím Glockem Lukase, takže z toho máme opět vyrovnanou situaci 3-3. Porgus ve velkém písku, ten tady má klíčovou roli, ještě tam dostal nightováno od Baštíka na 19, ten kluk je mu jedno, kolik má životů, tohle je dobrá práce od Porguse, škoda, že ten třetí kill se mu nedopodařilo přetavit taky na svou stranu, ale co se nepovedlo jemu, povedlo se Prometovi, takže 10-5, myslím si, že je nakonec ještě slušný skóre pro tým Global na to, jak se ten zápas odvíjel a jak vlastně Inside Games byli nezastavitelní na začátku, hodně zásluhou právě Lukase, který opravdu mu to tam padalo, můžeme si to říct, že Porgus opravdu taky začíná střílet, není to žádná lamička, jenom měl prostě blbej den nebo blbou mapu. No hlavně Inferno od toho posledního reworku se stalo docela dost zaměřeno na teroristy. To znamená, že kdybychom teď byli v roce 2014, tak tohle je prostě game over pro tým Global, protože to nešlo. Víceméně to než ty zhodil Vipo na Bčko, dal jsi mu tam jednoho hráče, který mu uměl říkat informace nebo ho uměl podpořit a bylo hotovo. Protože pak už ti stačilo jenom házet dobře molotovy a smoky a teroristi neměli pořádně kudy projít na site. Ale vzhledem tomu, že jsme v roce 2017 a máme nové Inferno, které je opravdu hodně dobře uděláno pro teroristy a dle mého názoru je to asi nejvíc vybalancovaná mapa, kterou v současné chvíli v mapoolu máme, tak tohle je ještě pro tým Global hratelné. Obzvláště i s přihlednutím k tomu, že Inferno často hráli, hráli ho úspěšně, to všechno jim hraje do karet. A hodně klíčové prostě byly ty poslední dvě kola, že to není 12-3, ale 10-5. Si řekneš, dvě kola jsou dvě kola, ale teď je to o 5 kol a mohlo to být o 9.
a to už jsou 4 kola. A to je obrovský rozdíl. A Inside Game si to musí uvědomit. Bude hodně záležet na prvním pistolkovém kole. Taková ta klasika, kterou tady taky samozřejmě zmíním. I když ty druhý kola forcy bývají hodně silné, už to není tak důležité, jak vyna třeba v 1-6. Ale minimálně pro psychiku to udělá hodně. A najednou pokud zvládnou pistolkové kolo právě tým Global a zvládnou ty forcy, máš najednou stav 10-8 a máš vyrovnaný zápas. A Global se vůbec ničeho nebojí, prostě ten Glocktrain začíná být hodně, ale hodně působivý. Je to první kill pro Loizu Max, který padá k zemi a bomba bude okamžitě položena na default právě na ten short. Inside Games budou muset jít do retakeu a nemají defuse kit, nejsem si jistý, že zrovna Max by kupoval utilitu, takže tam žádný defuse kit nebude ani k sebrání. Inside Games sice ztrácejí jednoho muže, ale hned 3 hráči jsou hodně nahitovaní, alespoň tohle se Maxovi povedlo. Jsi zmiňoval, že ty forcy bývají silné hlavně pro teroristy, hlavně na téhle mapě, takže IG, i kdyby ty pistole nějakým způsobem ještě vyhráli, tak nemají, ale zdaleka ještě vyhráno. Tomkej sice tady připíše ještě jeden kill, za malou chvíli by tam měl přijít trade dozad, kam jde Porgus, nakonec to bude Lukas, to už je druhý kill pro něj, Lukas tady hraje naprosto fantastický zápas, alespoň na Inferno, a ne, že by to na Newku bylo nějaké slabé od něj. Tým Global tedy začínají dobře tu druhou polovinu a snižují na 6-10. Trošku mně připadá, že vidím méně Miuxe, nepřijde ti, on samozřejmě si mě utkvěl hodně v paměti právě tím klačem, jak tam rozdal a tím superplayem, ale teď už jsem mu na tom Infernu tolik neviděl, ono to je samozřejmě pochopitelné vůči skóre, ale možná se mu prostě líbí hraje za téčka, ale třeba se znova předvede. No teď tam vidím ale docela riskantní nákup od Globalu, 3 AKčka, jednou Famase, Galila, pardon, a jednou UMPčko, to musí být. Jinak to bude hodně velká ekonomická ztráta právě pro tento celek. Kluci to hrají celkem defenzivně až na ten banán, ten se snaží mít pod kontrolou a to je samozřejmě důležitá a dobrá zpráva právě pro všechny jejich fanoušky, protože to je přesně ta část mapy, kterou kontrolovat chcete a podle toho se vlastně odvíjí celý to kolo. Teď jenom potřeba, aby neudělali zbytečné chyby, většinou právě u těchto forců vidíme ten boost právě na ten květináč nahoru. Je to fakt strašně častý a druhý hráč by měl operovat právě někde u rakví, tak jak to EO teďka dělá. Měl by to tahat na sebe, aby si všímali jenom jeho a ten hráč nad boostovaný by měl mít lehčí úlohu. Tom Case navíc stahuje, no ale to dělají i hráči týmu Global, minimálně na mapě. To tak chvíli vypadalo, už se zase vrací zpátky, tak to je trošku takové spanilé přebíhání. Tohle Inside Game celkem dobře čtou, škoda, že ještě se tam nepřivovali jednoho hráče, protože teď už je to celkem očividné, že to bude ten Bčkový side. Tom Case tady má hodně dobrou úlohu, nakonec zvládl jenom jeden kill, Baští k mému údivu ani jednoho nestál vlastně sebou. 4-4, Lukas, Lojza, i Porgus je dost nahitovaný. Strašná škoda, že to nebyl Zyre v té situaci, který tam prostě pušel skrz ten smoke, který byl opravdu hodně špatně hozený a že to není zas tak těžký smoke. A vidíš, co to prostě způsobilo Inside Games, tak prostě že by zabránili týmu Global prostě dostat se na ten site, ale strašně jim to zkomplikovali. A Global se pak museli bát o strašně moc pozic. Inside Games tak nakonec získávají ten force buy, získávají pro sebe 2 AKčka. A teď to budou mít Global obrovsky těžké. Oni teď nemůžou jít do těch AKček a musí přijít pauza, aby si řekli co a jak. Ten smoke je totiž hodně poškodil, byť z toho byl jenom jeden kill, jeden hráč zůstal hodně nahitovaný a až potom ještě začal působit Vaštík právě z toho boostu a Inside Games prostě získali hlavně strašně moc času pro tu rotaci. Ty jsem říkal právě ten smoke, že není tak těžký, samozřejmě on není zas tak těžký, ale když to děláš v rychlosti, tak se dost často stane, že do tebe třeba někdo drkne a to dělá omylem, když je tam 5 hráčů, nebo zazmatkuješ, nebo znáš to, prostě spousta dalších věcí, ale naprosto souhlasím v tom, že to bylo, klíčový faktor, proč hráči týmu Global nemohli projít na ten site s větším samozřejmě klidem. Toho jednoho hráče na květináči by urvali, navíc Baštík tam ani kill nedosáhl. Byl to právě Tom Case, který tam na sebe natáhl pozornost a hodně dobře to tam propušoval tím smoukem. Baštík je trošku pověstný tím, že umí to takhle prohejtovat maličko a rejpnout si. A tak to jenom ukazuje, že Inside Games jsou samozřejmě dobře naladěni a jmenovitě Baštík znamenal hodně kvalitní první polovinu. Inside Games ale jsou teď hodně blízko k tomu, aby tak už nějak dotáhli tuhle mapu do vítězného konce. Přeci jenom Global, už teď samozřejmě víme, že to byla
pauza technického rázu. Hmm. I tak si asi řekli co a jak. Vidíme, že to nebude plný force, hráči mají lepší pistolky a počkají na to další kolo. Tady se na zemi válí Nova. Ale nevím, Nova, to bylo... jo? Nová, ale nevím, jestli to byl misbuy, nebo jestli si nakonec vezme Max, já bych se možná ani nedivil. Ale hlavně Inside Games opravdu pro ně hodně dobře, že takhle do start ligy dostali dva, asi můžeme říct o něco slabší celky, co se týče kompetitivních zkušeností určitě. Jsou to talentovaní kluci, kteří umějí střílet, ale když se dostaneme do těch taktických situací, kde se musíš umět koordinovat, kde musíš mít zkušeného in-game lídra, který ti pořádně řekne co a jak, tak je jasné, že Global nemají na to, aby se vyrovnali na téhle úrovni týmu Inside Games. A na tom stejném ztroskotali tým Overwalk v tom prvním zápase, spíše ještě na té druhé mapě, kdy vedli 9-0 a z ničeho nic se jim přestalo dařit. Hmm. Stejně tak jako potom v tom útoku dali 4 nebo 3 kola v řadě, ale Inside Games se pak fantasticky přečetli, když zastakovali to Bčko při plném nákupu a od té doby Overwalk znovu byli jak opaření čajem a nevěděli, co mají dělat. Něco podobného bych se obával, že se teď možná stane s týmem Global, protože oni šli proti Forcebuy. Navíc do koleny srazil jeden Miss Smoke, který, jak už jsme se tady bavili, není nějak složitý, ale samozřejmě my nevíme, co se tam přesně stalo. Tak či onak, jsou to prostě takové drobnosti, které by týmu Global mohly ve finále hodně uškodit. Protože tu druhou polovinu začali dobře, vyhráli pistolky a vypadalo to docela v pohodě, navíc jako měli početní výhodu. Kolik to trvalo? 5 vteřin tohle kolo? Já jsem čekal, že to tam zrovna napíše. Bašík ani nestihl hodit smoke na Bčku. Takhle rychle to trvalo. Co perčic, tak tohle jsem dlouho neviděl. Tohle mě připomíná, jsem viděl teďka jeden klip na Facebooku, jak Cloud9 přímo proti komu proti nějakému americkému týmu. Taky zahráli, taky to bylo na Infernu a rašnuli v 5 hráčích, myslím banány, jo. A taky to kolo trvalo, já nevím, 8 vteřin, nebo něco takového. Bylo to taky podobně rychle, no. Teď si nejsem schopný vzpomenout na toho soupeře, ale přesně vím, co máš na mysli. Jo. A bylo to asi tak jako podobně úsměvný, si myslím. No Lukas jsem dostal nebezpečný dink, ale vrátil to stejnou měrou. S tím rozdílem, že Zioret si posílá jablíčko na mid a Lukas už do tohoto kola nezasáhne, takže nakonec vyhráli tým Inside Games. Já bych jenom navázal trošku na tvojí pointu, kdy jsi říkal, že takovýhle tým potřebuje zkušeného in-game lídra. Já úplně souhlasím. A je to z jednoho prostého důvodu. Většina hráčů, a věřím, že i u týmu Global, to mají tak, že na začátku kola přesně vědí, co mají dělat. To už většina aspoň lehce nadprůměrných hráčů ví, co mají dělat. Problém je s tím, že oni neví, co mají dělat, co se stane třeba po minutě. Nedej bože, jak to ukončit. O toho by tam měl být ten in-game leader, který koordinuje právě vlastně všechny svoje spoluhráče. Zakolovat nějaký strat před začátkem kola už je samo o sobě těžké, ale jde to. Ale v tom průběhu je to samozřejmě mnohem složitější a od toho, nebo tak se ukazují ty nejlepší in-game lídři právě, jak už u nás na naší scéně, tak i na světě. Mezitím, co jsem si tady povídal o in-game lídřech, tak už nám tady kolo se dost rozstřílelo a poslední přežití je Miux a Promet na straně týmu Global, na druhé straně Inside Games jsou početně v výhodě. Samozřejmě to dopovím a padne Max, takže to máme vyrovnáno 2-2. No a uvidíme, jak se jim tento Ačkový site podaří nebo případně nepodaří dobít. Dobrý smoke mohl být trošku hlouběji blíž té knihovně, ale za dané situace to tolik nevadí, dobrý krytí od Miuxe, který posílá EA na kolena, no a tohle nakonec hráči týmu Global zvládli, i když to tak nevypadalo úplně. 7-12. To je skóre, které na nás teďka kouká, uvidíme jak dlouho. Takový 2 minuty třeba. Maximálně. Tak 2 a čtvrt minuty si myslím, že to tam maximálně bude a pak se to skóre změní. Fakt jo. No, ale možná i dřív, hele. Uvidíme, kdo si nakonec připíše tohle 20. kolo jako vítězné a navíc Tomcase teď ale kupuje AWP, nicméně zbytek jeho týmu nemá tak silný nákup. Vidíme tam pouze jednu M4 a k tomu 2 UMP. Max ale hraje s Max 7 a věřím, že on bude znovu se snažit mít tu absolutní kontrolu nad apartmány. Ostatně taky kam jinam bys chtěl Max 7 na Inferno brát. Můžeš ještě na close právě na banán, no ale... Jako můžeš, ne, že můžeš i za zítku, tam jsem to viděl několikrát rád nebo vidět, ale myslím, že mám někdo dobře vidět. Whatever, ať už tak, či onak, Max využil Mega velice efektivně, aspoň ten jeden kill si připsal, za dané situace dobrá, dobrá výměna, jeden za jednoho. No a my teď můžeme sledovat právě Zioreda, který tady byl v tom duelu na midu, nakonec z toho nevyšel nikdo vítězně. Zioreda tam lehce pošimral právě Lukase, ale stačilo to pouze na 19 ziltů. 4-4. To je teďka stav hráčů
na serveru. Kluci z globálu se teďka snaží o nějakou rotaci na ten Bčkový site, směřují tam všichni hráči, včetně bomby samozřejmě. Tady si hráči stěžují na server, ale když jsme tam byli před právě duelem, tak nám to nelagovalo. Ono samozřejmě, když je ten server potom víc vytížený, tak to může mít určité problémy, ale to samozřejmě my úplně neovlivníme, vzhledem k tomu, že neposkytujeme samozřejmě servery, ale jenom si je vypůjčujeme na to. Whatever, každopádně EO tady dobře otevírá, ale instantně vrátil právě Prometheus 3-3. Bčkový site je v podstatě dobitý, když pomineme právě Baštíka, který je tady ještě trošku vyhnán nebo zahnán tím molotovem. Nakonec Lukas tohle dobře čte a posílá Baštíka k zemi. Tady by přijde tak tohle bylo hodně close. Tohle by bylo na klip. Calculated. On moc dobře věděl, že to prostě skončí, když bude mít 4 HP. To je zase mind games, že? To nejsou mind games, to je prostě inteligence toho hráče. 2-2, Zioret společně s Lukasem jsou strašně moc nahitovaný, nakonec ten duel vyhrává Zioret, čímž dává mnohem větší šanci svému celku vyhrát tohle 20. kolo, nakonec si to celé klašne sám, 9 životů, ne 9 životů, tohle prostě nemusí mít jenom kočičky, ale i Zioret, podívej se na to, jak to krásně zvládl. Další bod podání Inside Games a tahle hra, pomalu ale jistě. Kolik máš žápeček? Všechny. Tak banány v klidu, každopádně. Tohle se nám dřív nebo později podle mě přetaví ve výhru týmu Inside Games, jak na to tak koukám, vzhledem tomu, že ekonomika není úplně ideální týmu Global. Já si myslím, že spíš dřív. Nějak. Zase byla položena bomba, po tomhle kole by se tým Global měl zase dostat k silnému nákupu, ale tohle je také jedna možnost, z možností, jak hrát takovéhle nákup, je to Loise a Mux, kteří každý získávají po jednom kilu a najednou tým Global má kompletní kontrolu pod Bčkovým sajtem? Tohle nebyl úplně špatný spray. A že to není jednoduchý takhle na dálku ukočírovat. Dobré Ečko, které ale neudělalo tolik damage k mému překvapení, asi se tam schovalo za nějakou zítku, ale co damage udělá je AKčko od Zioreda. Tenhle kluk se hrozně zlepšil, on teda už dával, když jsme byli teďka, nebo když bylo naposledně finals tady na lance, předváděl super výsledky už tady, ale furt mě přijde, že roste a roste tenhle mladík z Inside Games. Co myslíš? Obecně Inside Games předvádějí lepší a lepší zápasy. A já jsem rád, protože Inside Games už je velký pojem na naší scéně, nejenom v Counter-Strikeu, ale samozřejmě i v League of Legends a obecně prostě na tom esportu, když se řekne Inside Games, tak každý už o tom někdy slyšel. Je to něco jako třeba ESUBA, prostě jsou to takové ty organizace, které tady s námi jsou už od začátku a je vždy příjemné sledovat, že se jim prostě pořád daří. Určitě se drží samozřejmě ty nejúžší špičce, minimálně v Counter-Strikeu, v LoLku to nemám tolik zmáknutý, ale viděl jsem tam tu organizaci taky, takže pravděpodobně ano. Každopádně Max Porgu se posílá k zemi, tohle opět vypadá velice slibně pro tým Inside Games. Max teďka dostal jablíčko, tak tohle bylo krásný čelíčko, který si tam dal právě s tím hečkem. A podívejte se na to, Lukas společně s Loisíkem to tady zase otevírají, Zioret tady háže. Tohle úplně znám, ten má určitě nabindovaný skákání na kolečku, to je úplně jasný, to víme všichni. Každopádně tenhle molotov nakonec neudělal takový problém, Zioret, podívejte se na to, on stejně mysle molotov a stejně tady ukořistí 2 kily. Navíc je zasupportěný AM, tohle Lukas nebude mít vůbec jednoduché 2 HPčka, navíc mu tam jde jeden ze shortu, je to Baštík, ten by se o něj měl postarat, pop flash, ten možná ještě trošku zbrzí, dostane se hlouběji do toho siteu, ten molotov ještě se snaží využít, ale tohle nemá šanci Lukas přežít, je tomu tak, nakonec to ukončil jeho život, byl Baštík, bombu defuse a my tady uvidíme další matchpoint podání Inside Games. Inside Games jsou jedno jediné kolo toho, aby ukončili dnešní hrací den a Lukas by mohl třeba teď koupit Vipo, škoda, že ne, přece jenom Glasscannon za teroristy na Infernu je asi to, co by doprošel nejmíň, protože od toho nového reworku mají CTčka jednu výhodu v tom, že mohou přijít na mid a hodit ten Hečko. 16-7 mimochodem, jen tak jako kdyby si snažím. Můžeš hodit to Hečko úplně až dolů na ten mid a nikdo tě nevidí, ano, protože tam budeš vždycky zaručeně dřív. To je jedna z těch to je jedna z mála věcí, která zvýhodňuje CTčka na té nové mapě a škoda, že to neuvidíme. je to škoda. No my samozřejmě, jak už tady Bananes podotknul, bohužel neuvidíme poslední kolo, je to problém tady právě. Silver, ne, to vlastně už je goldová usmouka. Nic, já to odbočuju. Každopádně, my už jsme tady s tím měli dneska problém v podstatě po každém zápase, že to poslední kolo jsme už mysnuli. Bohužel,
trošku problémy se serverem a ono se to samo prostě odpojí, ten server, respektive ten e-bot, a už si bohužel nic neuděláme, takže další kolo, nebo respektive to další mapa, opět vítězná pro Inside Games. Inside Games se dneska předvedli hned ve 4 duelech, ve 4 mapách, všechny 4 si dokázali připsat na svoji stranu, takže velice úspěšný start právě pro tuto organizaci. Na druhé straně jsme tady viděli dva týmy, které se v naší lize, v Hitpoint Masters lize, předvedli poprvé. A byl to tým Overwalk a tým Global, jak sami vidíte. No a myslím si, že i když se oba dva týmy prohráli 2-0, nemusí se za co stydět. Minimálně na jedné mapě vždycky kousali, nebo aspoň předváděli individuálně dobré výkony. Já jsem upřímně nečekal, že bychom tady viděli nějaký spanilý věci právě od těchto dvou celků. Něco takového podobného jsem čekal, věděl jsem, že individuálně na tom vůbec nebudou špatně, ale ten team play je prostě trošku slabší než u Inside Games, jde to vidět a je to hlavně samozřejmě krásný úkaz nebo důkaz toho, že právě tohle hra CSko prostě není jenom o hlavách, ale je to především o team play, který prostě budujete a budujete tím, že budete hrát spolu a trénovat a blablabla, koukat na dema, veď, a mohli bychom o tom tady povídat takovou dobu. Prostě to není jednoduchý, jak to tak vypadá vždycky na tom streamu. Co ale jednoduchý je, tak si zítra zapnout stream kolem 6. hodiny, my samozřejmě půjdeme pokračovat dál, budu tady u toho já u mikrofonu, Sanky, vedle mě samozřejmě Bananides, zase vás tím provedeme a doufám, že se vám to aspoň trošku dneska líbilo, i když trošku s delayem a s malinkými komplikacemi, ale to tak prostě hold občas bývá. A hlavně na zítra se můžete těšit na daleko pikantnější duely. Nejdřív nám tady celý hrací den otevřou Fraternitas, kteří se střetnou tváří tvář s Necro Razers a dočkáme se tak tedy rematch z toho posledního playoff, kdy v FTS vyřadili Necro Razers z baráži a podívali se na finals, nakonec skončili třetí, ale závěr, ten bude opravdu pikantní, je jako feferonková pizza, kterou má strašně rád Bronco, což je mimochodem komentátor Lolka, kteří teď jedou Mid-Season Invitational na hlavním kanále, takže kdo z vás má rád Lolko, tak se tam běžte podívat, protože to je skutečně nejlepší League of Legends na světě, které teď můžete vidět. Ale abych se vrátil k zítřejšímu dni, tak uvidíme týmy Erinnes a Extatus, což jsou týmy, které patří k absolutní špičce u nás. Extatus samozřejmě první plně profesionální CSGO tým na naší scéně. Erinnes, zkušený kapitán Blaine a kolem něj mladé pušky, Nio a trojce z Gunrunners a na ty se já strašně moc těším. Já upřímně taky. Takže samozřejmě ještě bychom rádi poděkovali našim partnerům, který bez kterých by to samozřejmě nešlo, Komerční banka HyperX. No a samozřejmě zítra se tady uvidíme, budeme se na to všichni těšit, dobře se vyspěte, vzáněte to zítra ve škole, případně v práci a o 6 zapnout internety, Hitpoint stream, budeme na hlavním kanále? Budeme na dvojce zase. Budeme na dvojce, takže stejný kanál, od příštího týdne už by to mělo být v pohodě a měli bychom být na tom hlavním, takže těšíme se na vás, díky za sledovanost, mé jméno je Sanky, vedle mě je Bananides a dobrou noc. Naschledanou.